Taxikáři budou v Praze protestovat v pondělí 2. října. Pomalou jízdu chtějí projíždět ulicemi v okolí letiště Václava Havla. Jejich protest proti alternativní službě Uber, kterou považují za nelegální a nekalou konkurenci, začne v 10 hodin dopoledne. Toto jsou záběry z posledních 2 týdnů z pražského ruzyňského letiště. Jasně svědčí o tom, jak je spor mezi taxikáři a alternativní taxislužbou Uber vyhrocený. V pondělí se přenese přímo do ulic Prahy. Protestující taxikáři budou v autech kroužit v ulicích kolem ruzyňského letiště a to prý klidně několik hodin. Můžeme to třeba po 6-8 hodinách rozpustit a druhý den přijedeme znovu. Nemusí to být jenom jednorázová akce. 15-kilometrovou rychlostí chtějí taxikáři objíždět zhruba tento okruh. Z letiště po Lipské ulici na Aviatickou a pak zpět na Lipskou a k letišti. V tuhle chvíli je to na stupni asi 5 a je 5:30 odpoledne, takže jsou to frekventované ulice, ano, hodně frekventované. Taxikáři požadují, aby magistrát zpřísnil kontroly a kontroloval stejně často i Uber řidiče. Magistrát tvrdí, že kontrol bude víc a budou častější. Příští týden totiž začne platit novela silničního zákona, který mu prý dává větší pravomoce. Od 4. října má, řekněme, rozvázanější ruce, když to takhle řeknu, a toho bude beze zbytku využívat padni komu padni. Neodradí nás od toho nějaký prohlášení. Chceme opravdu vidět, že opravdu jezdí po té Praze ty kontroly, že se zpřísnily ty kontroly, že opravdu je budou postihovat stejně tak jako nás, taxikáři. O současné situaci se bude jednat také na úřadu vlády. Digitální koordinátor svolal z pověření předsedy vlády expertní schůzku. Téma bude otázka sdílené ekonomiky, respektive aktuální spor mezi společností Uber a zástupci provozovatelů taxislužeb. Expertní schůzka se uskuteční příští týden. Martina Kuzdasová, Televize Nova.